Příběh o trojce a velikonoční slepici. Mě teď chodí na Instagram poměrně dost příběhů a bohužel jsou to teda často svědectví o otřesné pedagogické praxi, ale občas to i pobaví a tenhle konkrétní příběh pobavil nejen mě, ale i tu maminku, která mi ho posílala. Jde o to, že děti dostaly zadání z předmětu pracovní činnosti vyrobit velikonoční slepici z papíru a dát ji na špejly. A zadání bylo naprosto volné, prostě vyrobte slepici dle své fantazie. No a když maminka přišla do školy, tak paní učitelka byla rozlícená, rozezlená. V žákovský knížce tato červená poznámka. A to všechno jenom proto, že ten klučina, jako spousta kluků v tomhle věku, miluje cokoliv kolem armády a vojáků, no a tak tu slepici vyrobil takto. A paní učitelku to pobouřilo, no. Nyní dovolte, abych toto médium využila k předání důležitého poselství, že ne všichni učitelé jsou malicherní, malí, hloupacatí lidé. My jsme úplně normální. Ale dobře, pojďme to rozebrat vážně. Tak zadání znělo dle vaší fantazie, naprosto volné. Tohle to podle mě je kreativní stvárnění. Proč ne? Proč nemůže být slepice voják? Proč je to nevhodná úprava? Kdo to říká? Ale OK, i kdyby to teda opravdu nevhodný bylo, kdybych třeba potřebovala udělat nějakou školní akci a s dekoracema pro školkáče a potřebuju tam mít všechny slepice stejný, nebo já nevím, prostě nějaký důvod, dobře? Tak proč se zase vytáčet? Proč školená pedagogická pracovnice využívá vztek? Proč prostě nevzdělává? Proč teda dítěti, který nechápe, že tohle je třeba nevhodný, proč to může být nevhodný, proč mu to nevysvětlí? Proč mu nevysvětlí, hele, přijdou tam školkáči, přijdou tam třeba i dospělí a i když my tady z toho máme třeba srandu, tak někdo by úplně nemusel pochopit, proč je tam ta armáda, jako co tím myslíme, jestli propagujeme násilí, protože armáda, válka, víš, to se lidem takhle v hlavách spojuje a to si s těma Velikonocema úplně spojovat nechtějí, protože Velikonoce jsou o symbolu úplně opačným, o symbolu zrození a nového života, o mláďatech. A teď, když vemeš si mláďata a k ním ten samopal, víš, a tu přilbu, to prostě může na někoho působit jako zvláštně. Ale je dobrý vždycky myslet na to, že když něco vytvoříš, tak ty máš nějaký záměr kreativní. A teď druhá věc je, jak ho chceš předat ostatním lidem. Jestli třeba chceš šokovat, jo, tak to by tady fungovalo třeba. Ale jestli chceš vyvolat úplně jiný dojem, tak je třeba na to myslet, co by ten tvůj kreativní záměr v těch lidech mohl vyvolat a ti mu dá lekci v marketingu. A takovou lekci může dostat už v první třídě, proč ne? Ale ne, odborná paní učitelka se musela místo toho nasrat.